Dobrý den. Představuji vám byt ve Frýdku Místku na ulici Československé armády 797. Byt se nachází ve 3. podlaží panelové zástavby, která disponuje 2 výtahy a parkovištěm přímo před domem. V ložnici jsou původní dřevěné parkety, předsíní položená nová plovoucí podlaha. Výhodou těchto bytů je krásná velká koupelna v novém obkladu s možností připojení pračky. WC je zde samostatné. Nové vstupní dveře a předsíň do tvaru L. Zde je velký prostorný obývací pokoj, který má okna na 2 vedlejší světové strany. Okna jsou zajištěna žaluziemi a zde je kuchyň, která je čtvercového půdorysu rovněž s novou plovoucí podlahou. Disponuje kuchyňská linka digestoři a bude zde ustavený elektrický sporák. Místo na lednici, případně vedle okna. Neváhejte nás tedy kontaktovat pro tuto atraktivní nabídku bytu na ulici Československé armády 797. Děkujeme za pozornost.